Je zvykem v naší farnosti jít v noci pěšky na hostín. Vyprávět vám o tom chceme, proto scénku zahrajeme. Právě jsme na farním dvorci, kde se schází místní borci. Vždycky první nachystán přichází náš otec Jan. Můžu prosím jen slov pár? Na dlouhé trasy, to jsem král. Další borec, Pempem Šneka, netušíce, co ho čeká. Pravou rukou škrábe lebku. Jdu poprvé, mám lebku. Tento kráčí svižným krokem. Na pouť už pátým rokem. Další kráčí hlavu v dlaních. Mě poslala moje paní. Už jsou všichni, mohou jít, směle na pouť vyrazit. Tak se, chlapi, pomodleme. Zbytečně to zdržujeme. Pouť není pro neznabohy. Mohli by vás bolet nohy. Matka Boží, ať nás chrání a žehná nám bez přestání. Od večera do svítání. Stejně jdeme za pokání. Ráno nás osvěží hostinský pramen. Amen. Tak už pojďme, chlapi. Haló. Já mám asi pití málo. Můžu ti dát ze svého. Ty máš něco ostrého. Ale Debbie, sladký čaj? To mě radši nedávaj. Ať zbytečně čas nestrácíme, pojďme, vyrážíme. Večer kolem deváté vládne zatím pohoda. Důvod ten je zcela prostý, už se blíží hospoda. Asi bude deštivo. My zajdeme na pivo. A kdy tam budem? Za svítání. Pokud půjdeme bez přestání. Po 15 kilometrech další vrchol pokoří. Svetry, bundy na svých bedrech družně spolu hovoří. Podívej, ty moudrá hlavo, vartovna je tamhle vpravo, tam, co pase se ten statný skopec. To je teda kopec. Dívej, jak funí, otec. Tak, chlapi, dáme špeku. A pak vyběhneme ten kopec sveku. O půlnoci kousnou řízka, zkontrolují nohy zblízka. Co dělá tvá noha pravá? Je tam puchýř, jako kráva. To je teda dobrá zpráva. Je to ještě dobrá zpráva. Levá je pořád zdravá. Měl si svoje kroky zvážit a lepší si boty splašit. No, ať už je to za náma. Tohle není botama. Loni šlapal, když byl hit, v lakýrkách má to kůstry. Co
Chcete salám? Turistáka? Třeba jo. Ten je dobrý. Odfiláka. Jmenuju se Jirka Fusek. Nemáš ještě žvance, Fusek? Měl jsi už dvakrát, teď chceš zase. Budeš tlustý jako prase. Papi, ale je tu krásně, pravda svatá. Ale všeho do času. Pojďme tedy. Noc je mladá. Nemáš ještě klobásu? Tak se naši poutníci, optimismem hýřící, na další cestu vydají, co je čeká, neznají. Čelovky si nasadili, by v kapradí nezbloudili. No, kdy tam budem? Už jsme v půlce, máš to Henkaj na cedulce. Na cedulku nevidí, Bohu světlo nesvítí. Jo, no když je tam tma jak v ránci, snad tu nejsou nějací kanci, svíně nebo mufloni. Mě tu cosi nevoní. Marku, tobě není lhostejno, že jsi šlápl na lejno? Marek zmizel v hustém lese. Už ho vidím, nebojte se. Už se vrací. Mám GPS navigaci. Duchovní jde stále v čele, pohání je všechny směle. Tomu, kdo je vzadu více, dáš tam prly slivovice. Všichni k horizontu vzhlíží, doufajíce, že se blíží. Z elektrárny vrtule či baziliky kopule. Únava též na ně sedá, nálada je značně bledá. Už jsou notně unavení, nechce se jim domluvení. Když však půjdou pohřebení, nastane čas na modlení. Růženec a korunku modlí se už na slunku. A kdy tam budem? Vidíš už snad vrtulu? No ne, no. Tak zavři papulu. Posledních pár kilometrů, protože jdou proti větru, nálada je ponurá. Když v tom náhle... Támhle, hurá! Co to vidí moje oči? Vrtule se v dáli točí. Šourání se mění v klus, přeběhnou i autobus. Se svou silou na pokraji schody ještě vybíhají. Ale už nemůžu, dál nejdu. Však už jsme tu. Cítím langoš z bufetu. A tak naši bratři milí dorazili šťastně k cíli. Přestože jsou vyčerpaní, v radosti jim nic nebrání. To jsou má poslední slova.
Příští rok půjdeme znova. A proto, chceš-li správným chlapem být, musíš s námi na pout jít.